Roma! Vítis! Roma! Vítis! Já vás zdravím z brány do římského tábora, který tady byl postaven v rámci festivalu Germania Subacta. Letos tady se odehrává pátý ročník tohoto festivalu, který připomíná slavné války císaře Marka Aurelia, markomanské války. Je tady přesto účinkujících několik historických skupin, řemeslníci, germáni, legionáři. Pokud jste nám nenašli cestu letos, přijďte příštím roce. V příštím roce se to tady opět rozbalí ve stejném rozsahu a nabízíme poučení, zábavu pro dospělé i pro děti. Návštěvou festivalu Germania Subacta se dostanete do situace, která se tady odehrála před 1800 lety a je to unikátní příležitost, jinak ten kupec je sice krásný, ale holý, bez Římanů, bez Germánů. Toto je jediná příležitost, kdy je tady můžete potkat a je to nejvíc autentická starověká římská lokalita na našem území. Nikde jinde tuto příležitost mít nebudete. Thank you.